Tak, dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u dnešní rozbalovačky. Mám tady dneska na stole úplnou novinku od firmy Eduard. Je to opět na téma takový trošku tenkej led. Je to na téma Turbo LED L410 a ohledně stavebnic Gravia, kovozávody, prostě jo, v Eduard. Už jsme okolo toho slyšeli, si myslím, spoustu omáčky. Takže já tady nebudu hodnotit, kdo který model čí nebo tak, ale podíváme se vyloženě jenom, co obsahuje ten přebal od Eduardu. Eduard Heavy Retro, takže je to stejná série vlastně jako byla Savoie Markéty. Si myslím, že spoustu z vás buď tu stavbici má, nebo ji vidělo. Podíváme se tady, jak je to s tou historií. Tady si myslím, že to je úplně jasný. Je to novinka na letošní rok. Myslím si, že na Eduardu by to mělo mít zítra asi premiéru. Možná už se to prodává v některých obchodech. Jinak tady ten model, přátelé, mám opět, mi poslal Adam z dětské dílničky, takže Adame, díky moc za půjčení, za poskytnutí toho vzorku. Určitě se běžte Karamovi podívat, myslím si, že to je výborný e-shop modelářský. Takže přátelé, to byla vsuvka, jenom musel jsem to říct, protože samozřejmě, jak bych ten model neměl, nezískal bych ho, takže pojďme se na to podívat. Takže tady máme přesně přebal, jo, 2024 nové části. A když se podíváme na historii modelu, tak tady je to jasně daný Gavia, jo, prostě. Tady je to prostě jasně daný. Říkám ohledně kovozávodu, prostě vidíte, že jsem ho stavěl, kovozávod, prostě měl jsem to tady i na stole, mám ten model, ale jak to všechno bylo, nebylo, to ať si každý udělá, každý modelář obrázek sám. My jsme tady o to, aby jsme si ukázali ten přebal, takže já už zmizím a podíváme se přímo do krabičky, přátelé. Takže krabička, je to stejný styl, jako byla ta Savoie Markéta, jak jsme říkali. Tady máme všechny možné kamufláže. Koukám, ta kamufláž, jak jsem dělal vlastně z českou vojenskou verzi, tady bohužel není. To nevadí. Pojďme se jde rovnějíř. Takže máme tady jeden rámeček klasicky s proskonejma dílama. Tady máme jeden sáček s nějakým 3D tiskem. A něco rezinového tady ještě bude, to se pak podíváme na to. A tohle toto jsou teda výlezky klasický od Gavie, nejspíš bych to viděl. Já jsem teda viděl ten trup vlastně akorát a okýnka jsem měl. Ale samozřejmě mohl by to tady porovnávat s tím kovozávodem. Mám tady ještě jedno stavební rozbalení, ale to není součást toho videa, přátelé. Tě vám chci vyloženě ukázat jenom, co je v této novinkové stavebnici. Takže podíváme se dál, tady máme stavební návod. A pak tady jsou ještě lepty, masky. Lepty vypadají dobře, masky taky. Myslím si, že už jenom díky už ty masky a ty 3D díly trošku zvedají úroveň toho z té stavebnice celkový. Pak tady máme obtisky, které asi si myslím budou asi taky bohužel lepší, nebo bohužel. Objektivně ty obtisky od kovozávodu prostě nebyly úplně top. Tyhle vypadají standardní prostě obtisky Eduarda. Takže pojďme se podívat na návod, tím bych začal. Tak. Nějaká historie tady bude, máme tady v angličtině, v češtině bych to typoval, že to bude zase někde akorát na e-shopu. To mě trošku mrzí, že firma Eduard jako cílí spíš na ty modeláře, prostě bohužel co jsou v cizině, jo, protože je to česká firma, takže by to tady prostě mělo být v češtině i ta historie, že spoustu modelářů to zajímá. Vím, že to je otázka si kliknout dneska na Wikipedii kamkoliv, zjistit si o tom modelu cokoliv nebo o tom letadle, ale měli bychom být trošku taky patrioti, že jo? Takže jsme česká firma, takže i ta čeština by tam měla být prostě zvýrazněná. Jinak tady máme teda, co budeme používat na tohle tu verzi, která tady je. Vidíte, že některé věci jsou asi nahrazené právě tím 3D tiskem, což je velká výhoda, jo? Protože třeba ty podoskoviny u těch kovozávodů, co jsem dělal, nebo i ty kola nebyly úplně top, ani ty vrtule nebyly úplně top.
a bylo s nimi poměrně dost práce, když to šel člověk dát dohromady. Jinak asi ten, kdo zná Gávy, tak asi si myslím, že to bude asi povědomí, bude to znát. Jo. Ale říkám, ty kovozávody se mi taky nestavil úplně špatně, nebylo to úplně špatný, ale fakt nevím přesně, jak to bylo nebo nebylo s tím původem té stavebnice. A prosím vás, ani mi to tady moc nemusíte psát, protože stejně to nevyřešíme, takže do komentářů maximálně můžete psát ohledně tady té stavebnice, tady to je daný. A už bych asi se moc nevyjadřoval k tomu, co je a co není, která stavebnice. Stejně to by měli zhodnotit odborní soudci nebo někdo prostě, kdo tomu rozumí. Takže tady máme, ty podvozkovina vypadají fakt pěkně, ty 3D tištěný. Tady, co se mi tady líbí, teda nevím, jestli to měla i Gávě, že vlastně tam máte ještě tu možnost tý prosklený verze vlastně toho turboleta, což je pěkný. Tady taky, co je taky dobrý, že tady přesně vidíte, kde máte, kam máte nalepit ty antény, takže stavební návod, ten asi nemá cenu ani řešit, to je prostě trošku jiná liga než u těch KPček, což je bohužel docela jako častý neduch nových KPček, že ty návody jsou takový nesrozumitelný. Tady si myslím, že asi Eduard vítězí na celý čáře. Jinak samozřejmě na mojeho turboleta se můžete podívat. Vzhledem k tomu, že pátek, zítra i děj, tak si myslím, že třeba spousta lidí to video už uvidí po ideji, když si myslím, že bychom měli vydat ještě dneska, ještě před videem, abyste si mohli tu postavenici ještě koupit, abyste viděli, co v ní je. Takže tam si můžete podívat na postaveního turboleta vlastně z KPček, kde máme ty barevný nějaký markingy. Modrý je velice zajímavý, tohle ten Luftwaffe západního Německa, taky zajímavý. Nebo to už vlastně 96. to už bylo Německo, to už tak bylo západní Německo, že to už bylo jenom Německo. Jako ty turbolety mají vůbec, jak bych řekl, atraktivní, nejenom vzhled, ale i ty imatrikulace jsou velice atraktivní. Krásný stroj. Taky jsem něco četl, že KPčka mají dělat čtvrtkovýho turboleta, tam už asi pak si myslím, že by asi neměla být žádný pochyb o tom, odkud ten model pochází, protože nevím o tom, že by někdo dělal čtvrtkovýho turboleta. Podívám se na ty dekálky. To asi budou klasický loupací. Já teda popravdě jsem s těma loupacíma dekálka ještě nesetkal, že jsem je nikdy nedělal. Ale určitě se k tomu tak někdy dostaneme. Jo, ten odpiskový aršík vypadá fakt fantasticky, musím říct. A pozor, oni jsou tady, teď jsou dokonce dva. Tak teďko nevím, jestli to je záměrně, jsou tam dva, nebo jestli to spíš mi přijde, že tady asi udělal, někdo, kdo je tam dával, tak měl asi slepený dva na sobě. Takže ten, kdo to dostal, nebo ten, kdo to bude mít ten model, Adam asi, tak má tu výhodu, že si může vlastně. A nebo jestli je schválně, není to dual combo, je tam jeden ten turbolet. Ale rozhodně tohle to, přátelé, nebude takový heavy retro, jako byl ta Savojka. Tady si myslím, že to bude se stavit poměrně asi lépe, bych řekl. Tak, pojďme se na to podívat. Říkám, nebudu tady posuzovat jako výlezky z kovozávoda, prostě, protože to mi asi teď náleží a chce se podívat hlavně na ty výlezky samotný. Uděláme si tady víc prostoru na to. Tak. Vypadá to, že ten soutisk je, nebo ty otřepy jsou tam minimální, takže docela pěkný. Tady teda spousta těch dílů bude pak nahrazená ve výsledku vlastně těma dílama, co jsou vlastně z toho 3D tisku. Ale i tak to vypadá poměrně čistě, ty výlisky. A tady máme už trup. Vypadá to prostě pěkně, no? Vypadá to slušně.
Tady teda to je jakoby u těch kápeček, určitě bych si protáhl ještě to rytí, je to takový poměrně mělký, ale říkám, kdo zná gávy, já ji teda neznal, já jsem znal jenom ten trup vlastně s tím, takže já to vidím jako prvně. Ale myslím si, že z toho vznikl krásný turboletík. Jo, je to pěkný, že to je bez otřepů. Je to čistý díl. Takže podíváme se na ty 3D tisky. Takže máme tady tyhle ty kola. Já si na to vezmu nějaký zaměřovadlo, nějakou lupu, abych tam k tomu mohl říct více. Jo, ty kola vypadají pěkně, no. To je pravda, že ty kovozávody, to je vidět, že to je pod Brazinu nebo Brazinu, jak se to čte, nevím. Ale vypadají pěkně, no. Je to trošku jiná liga. Otázka teda, v jaký cenový relaci vůbec ten model se prodává, protože to zatím nevím. Sledím to, takže tady ten vzorek mám vlastně od Adama z dětské dílničky. Tady máme přední přídílový podvozek. Tady ty podvozkové nohy, což o to ty podvozkové nohy, ty byly potřeba prostě udělat kvalitnější. Tady už je vidět, že tam jsou aspoň nějaké hadičky naznačené a celkově to vypadá lépe. Tady vlastně podvozková šachta přídělovýho podvozku. Tady asi taky není vůbec o čem se bavit. To jsou vlastně náboje vlastně vrtulí, že jo, tam vlastně přijdou ty vrtulový listy do toho. Jako líbí se mi firma Edward, že vydává tyhle ty retro heavy série, protože to jsou přesně věci, které mě baví. Tady vidíte přídělový podvozek, kompletně nový, nebo noha přídělovýho podvozku z 3D tisku, to vypadá taky velice pěkně. Přemýšlel jsem, teďkon jsem dodělal tu Savojku od Směru, po dvouletém boji, já si myslím, že kdo mě to sledoval nebo sleduje, tak asi ví moc dobře, co mi to dalo práci. A protože jsem takový šílenec, tak přemýšlím, že bych si pořídil i tu Edwardí Heavy edici, abych si postavil ještě jedno Itala, že jsem vlastně z toho Španěla. Takže tyhle ty Heavy edice si myslím, že jsou pro nás takový ty zkušenější starší modeláře, co máme rádi trošku výzvu, jsou ideální. Tady máte masky, tady asi k tomu není moc co říct, okýnka, vlastně nějaký ty přední sklo, kola. To bych řekl srovnatelný s kápečkama. A tohle to je to, co si myslím, že dělá ten model zase trošičku ještě posouvá vejš ty leptíky. Protože ty antény přece jenom z těch leptů jsou o třídu jinde, že jo. Takže si myslím, že to je velice pěkný, přátelé. Přátelé, tady máme ještě ty prosklený díly, jsme se nepodívali, tak na ty se podíváme taky, samozřejmě. Jo, tady přesně jak jsem říkal, což je obrovská výhoda, takže tady ta prosklená příď. Otázka teda, jestli v té prosklené přídi by nemělo být ještě nějaký další vybavení, který jsem teda se nevšiml, že by tam bylo v interiéru něco. Ale možná tam je, počkejte, podívám se ještě. Tam říkal nějaký nesmysl. Jak to tam je s tím interiérem před ním. Ne, bohužel tady dopředu nic není. Myslím si, že tam taky asi nějaký pozorovací, aspoň nějaký lehátko nebo něco určitě muselo být. A jinak si myslím, že pěkný. Co jediný, které se mi nelíbí, že jsou vlastně při těch okýnkách takový ty tečky v prostředku. Jo. To si myslím, že tady teda ty kápečka, ty okýnka mají lepší. Tady bych to asi vyřešil formou, jak jsem dělal třeba u Savojky nebo i u toho Turboleta, jsem jedno okýnko taky musel nahrazovat. Prostě udělat si podle toho klasický jenom zprůhlední folie. Tak
protože si myslím, že to je docela škodné tečky. Ono je docela to tlouška těch úrtinek je docela silnější. Vzhledem k tomu, že tam máte vevnitř vlastně sedačky, je tam interiér, tak je to docela škoda. Ale jinak si myslím, že to vypadá velice pěkně. Takže to je, přátelé, asi již všechno z té vevnice. Tak co říct, přátelé, na závěr. Na závěr si musím říct, že asi tohle z té vevnice asi nebyla jedna z té sada vlastně od Eduardu Heavy Retro. Vypadá si myslím velice pěkně. Myslím si, že vám vznikne nádherný turbolet. Říkám, nebudu tady soudit, která stavebnice je lepší, to si myslím, že si udělá každý obrázek sám. Ale samozřejmě záleží, přátelé, hlavně na vás, jaký model si pořídíte. Jsou na trhu vlastně v obě ty verze. Jak jsem říkal, původ, nepůvod těch stavebnic řešit nebudeme. To ať řeší jiný. Jsme tady od toho, aby jsme si ukázali stavebnice obě. Takže já jsem KPčka postavil, model se mi líbí ve výsledku. Prostě tady máte další možnost, další alternativu k tomu, co postavit. Nevím tedy, jestli bude ještě dělat nějaký ještě další přebal, nebo jestli to bude jenom vyloženě v tomhle tom jednom. Asi si myslím, že to bude jako u té Savojky, asi jenom vlastně jeden přebal. Takže taky bude záležet, jakou budete chtít zvolit variantu, že jo? A podle toho třeba si vyberete stavebnici, kterou stavět. Možná by nebylo špatný zkusit postavit takovýto dual combo, jako jsem stavil s tím AVM, a vyzkoušet si postavit jak KPčka, tak i toho Heavy Eduarda, ale to už, přátelé, nechám někomu jinému, mě už jeden turbolet stačil, já jsem se s ním pobojoval, já spoustu chyb jsem měl sám, to jsem tady říkal, ale já tak všechno. Takže mějte se krásně, s váma se uvidím zítra na idei, tak pokecáme osobně a vás ostatní budu se těšit na další sledování, další videjka. A díky za pozornost, mějte se krásně, čau, ahoj!